Hey, welcome to our show. Tom Besson, and I'm Mike Esson. And after a long time, years and years, we've finally got it together, the two of us. So. Já chci děkovat každý všechny, kteří přijeli a vnitři horší než výstavu, na kterém není publikum. A taky chtěl jsem děkovat moje kamarády, kterým cestoval tak dlouho, aby byli tady se mnou. Yeah. Musím soustředit trošku. Když se díváte na moje práce, je to možná vidět, že Valáško, Morava, je to zimně inspirativní. Když jsem v Americe, nejsem tak šťastný, jako jsem, když jsem tady na Moravě.